Nejvýznamnější bitva s napoleonskou armádou na území Čech a jedna z nejkrvavějších bitev 19. století. To je bitva u Chlumce, Varvažova a Přestanova. 208. výročí bitvy a hlavní připomínka se odehrála v sobotu 4. září v Chlumci na poli pod Horkou. Přípravy trvaly několik měsíců. Jsme velmi rádi, že letos je rekordní účast vojáků. Máme vlastně armády z Německa, Rakouska, Francie, Belgie, Itálie, Slovenska, Polska a samozřejmě čeští vojáci. Velký dík patří hlavnímu organizátoru, což je historický spolek města Bíliny. A samozřejmě rádi bychom poděkovali i za spolufinancování Ústeckému kraji, který se velmi významnou částkou podílel na dnešní bitvě. Nesmazatelný podíl na organizaci akce měl také spolek vojenské historie Ústí nad Labem. Do bitvy se přihlásilo více než 250 účinkujících z různých koutů Evropy a mezi nimi jste mohli tradičně vidět i herce Václava Vidru, jako Karla Filipa, kníže Schwarzenberga. Není moc důležitější akcí, které tady proběhly v regionu, než je bitva u Chlumce. Třeba ona znamenala pro bližší region, pro Teplice znamenala nastartování jejich slávy, ale pro mě osobně to je i to, že lidé v regionu jsou aktivní a dokážou uspořádat mezinárodní akci za účastí lidí a příjemné se spojilo s užitečným. Takže kraj se chystá podporovat tuto akci i nadále. Výročí bitvy u Chlumce, Varvažova a Přestanova je každoročně několika dení. Už ve čtvrtek se tak konaly bojové ukázky v Tise, Varvažově a Velkém Chvojně. Dala nám to rekonstrukce jako hobby, jako svůj životní styl. Už od roku 2013 začalo to z 9. a 10. století. A pak se, když jsem vzrostel, já jsem přemýšlel o své historii, o historii svých předkoví a tom, co dělali dřív. Because in this hobby I play Henri l'Espace en une prince de Russe, which is died here at Priest, and I want to see where he had fought and do the whole history for his person. Because in the hobby we want as realistic as possible. Počasí letos bitvě přálo a tak byla rekordní i divácká účast. Příští, tentokrát 209. výročí bitvy u Chlumce, Varvažova a Přestanova se uskuteční zase za rok. Na počátku září v Chlumci na poli pod Horkou. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.